Dobrý den, mám pro vás dneska další tip, jak se rychleji a efektivněji cokoliv učit. Ten tip se bude točit ohledně kvality vašeho učitele. Takový hodně téma, no ale pojďme na to. Je váš učitel nadšený pro tu věc? Je váš učitel takový, že opravdu má pozornost na vás, jak to umíte? Je váš učitel opravdu člověk, který je takový vzor pro vás? Pokud ne, jak od takového člověka chcete přijímat informace? Pokud je to člověk, o kterém víte, že to, co vás učí, vlastně nedělá, nebo to, co vás učí, tak v podstatě cítíte z něho, že v tom nemá jistotu. Jak od něho budete přijímat ty informace? Pokud chcete, aby vás váš učitel opravdu něco naučil a vy si to fakt odnesli a do života a používali to v tom životě, tak ten člověk pro vás musí ve vašich očích být opravdu kompetentní. Ten člověk musí vědět odpovědi na každou vaši otázku. No a pokud neví, to je taky v pohodě, ale ten učitel musí vědět, kde tu odpověď najde a do další hodiny vám ji musí dodat. Ten učitel musí mít dobrou emoci. Pokud ten učitel přijde na hodinu a tam vy ho musíte pomalu křísit, to nejde. Ten učitel musí mít velice dobrou emoci. Ten učitel musí mít zájem o vás. Ptá se vás, váš učitel, jestli jste použili to, co jste se učili před týdnem, před měsícem v praxi? Zkuste se nad tím zamyslet. Pokud máte postup v tom, co se učíte, tak věřím, že takového učitele máte. Pokud ale postup nemáte, necítíte se tak dobře, zkuste se na tohle podívat. Zkuste toho učitele třeba vyměnit. Třeba se to změní. Každý se může naučit cokoliv, co se chce naučit. Jen je potřeba dodržovat nějaké základní kroky. Věřím, že tohle byl jeden z nich. Mějte se moc krásně a brzy na viděnou.